kdyby toho bylo třeba, jinými prostředky sociální ochrany. Za čtvrté, na ochranu svých zájmů má každý právo zakládat s jinými odborové organizace a přistupovat k nim. Článek 24. Každý má právo na odpočinek a na zotavení, zejména také na rozumné vymezení pracovních hodin a na pravidelnou placenou dovolenku. Článek 25. Za prvé, každý má právo na takovou životní úroveň, která by byla to zajistit jeho zdraví a blahobyt jeho rodiny, počítajíc v to zejména výživu, šatstvo, byt a lékařskou péči, jakož i nezbytná sociální opatření. Má právo na zabezpečení v nezaměstnanosti, v nemoci, při nezpůsobilosti k práci, při ovdovení, ve stáří nebo v ostatních případech ztráty výdělečných možností, nastále v důsledku okolností nezávislých na jeho vůli. Za druhé, mateřství a dětství mají nárok na zvláštní péči a pomoc. Všechny děti, ať manželské nebo nemanželské, požívají stejné sociální ochrany. Článek 26. Za prvé, každý má právo na vzdělání. Vzdělání nechť je bezplatné, alespoň v počátečních a základních stupních. Základní vzdělání je povinné. Technické a odborné vzdělání budíž všeobecně přístupné a rovněž vyšší vzdělání má být stejně přístupné všem podle schopností. Za druhé, vzdělání má směrovat k plnému rozvoji lidské osobnosti a k posílení úcty k lidským právům a základním svobodám. Má napomáhat k vzájemnému porozumění, znášanlivosti a přátelství mezi všemi národy a všemi skupinami rasovými i náboženskými, jakož i k rozvoji činnosti Spojených národů pro zachování míru. Za třetí, rodiče mají přednostní právo volit druh vzdělání pro své děti. Článek 27. Za prvé, každý má právo svobodně se účastnit kulturního života společnosti, užívat plod umění a podílet se na vědeckém pokroku a jeho výtěžcích. Za druhé, každý má právo na ochranu morálních a materiálních zájmů, které vyplývají z jeho vědecké, literární nebo umělecké tvorby. Článek 28. Každý má právo na to, aby vládl takový sociální a mezinárodní řád, ve kterém by práva a svobody stanovené v této deklaraci byly plně uplatněny. Článek 29. Za prvé, každý má povinnosti vůči společnosti, v níž jediné může volně a plně rozvinout svou osobnost. Za druhé, každý je při výkonu svých práv a svobod podroben jen takovým omezením, která stanoví zákon výhradně za tím účelem, aby bylo zajištěno uznávání a zachovávání práv a svobod ostatních a vyhověno spravedlivým požadavkům morálky, veřejného pořádku a obecného blaha v demokratické společnosti. Za třetí, výkon těchto práv a svobod nesmí být v žádném případě v rozporu s cíli a zásadami Spojených národů. Článek 30. Nic v této deklaraci nemůže být vykládáno, jako by dávalo kterémukoliv státu, kterékoliv skupině nebo osobě jakékoliv právo vyvíjet činnost nebo dopouštět se činů, které by směřovaly a k potlačení některého z práv nebo některé ze svobod v této deklaraci uvedených. Konec Všeobecné deklarace lidských práv. Tato nahrávka je v public domain. Namluvil Miroslav Šedivý, září 2008.